Čau já vás vítám u dalšího videa. Dneska si popovídáme konečně o iPhone 8 Plus a sluchátkách Apple AirPods. Protože už jsem říkal před strašně dlouhou dobou, že si o tom něco řekneme. Jak jsem s ním spokojený, jak se mi to používá, jestli to je skvělý, jestli to doporučuju nebo něco takového. Už jsem to říkal před třema měsícema, že to natočím. Prakticky jsem to říkal v tu dobu, co jsem si ten telefon pořídil. A Říkal jsem, natočím to třeba po týdnu prostě používání. Samozřejmě jsem to nenatočil, že jo? Točím to až teď. Třeba tři měsíce po tom, co jsem si ten telefon pořídil. Nebo tři, dva možná. Prostě myslím, že vyšel někdy v listopadu. Teď jsem úplně jistý, kdy přesně ten iPhone vycházel. Ale přesně se podívám, kdy jsem ho pořídil. Hovno v listopadu. V říjnu. Takže jsou to tři měsíce. Myslím, že pátýho desátý mi ten telefon přišel. A od té doby ho používám denně což jsou fakt skoro tři měsíce. Ještě pár dní a jsou to tři měsíce, takže jsem těch do tří měsíců, prostě to video točím dva měsíce a něco potom, co ten telefon používám, prostě velmi často. Takhle vypadá iPhone 8 Plus, mám na něm dneska nový kredit, který jsem si dneska vyzvedl. protože jsem si objednával nějaký nový vybaveníčko. Třeba tohle. Doufám, že to zní dobře, protože s tím ještě furt neumím, s tím mikrákem. Takže doufám, že zní dobře. Samozřejmě Příště bude znít líp, já se s tím prostě učím. Objednal jsem si nový stativ na webku, abych měl ke kompu tohle triko, k tomu bylo zadarmo, což je Mario Propaganda Tričko. A ještě jsem si objednal blbý kabel HDMI, který je špatný a nefunguje. A ten kryt na mobil teda. Takže iPhone vypadá takhle, je to můj největší mobil, co jsem kdy měl, teda teďkonc docela špinavý. Skvělý, krásný, nemám s ním jako nic úplně poškozený, jenom tady mám takový trošičku škrábeneček na display, ale co se mi na tomhle telefonu líbí, začne mi v designu, jak se mi líbí. Já jsem měl poslední telefon, co jsem měl, tak byl 6 nebo poslední jakoby iPhone, co jsem měl, tak byla šestka a byla malá. Tohle je můj největší prostě telefon, co mám a co se mi na něm strašně kámo líbí. Je zadek toho telefonu. Jak jistě víte, já mám rád zadky. Ale tenhle telefon má nejhezčí zadek. Skleněný, Samozřejmě proto nosím ten kryt, protože nechci, aby se tomu něco stalo. Protože vypadá úžasně, já jsem prakticky, neměl jsem ho bez krytu, prakticky od té doby, co mi přišel, protože jsem si ho objednal s jedním krytem, který jako nebyl nic moc. A teď mám nový kryt, s kterým jsem víc spokojený, protože je průhledný prostě. Já jsem chtěl průdný kryt, tam ten, co jsem měl, tak byl prostě odporný. Ale ten telefon prostě bez krytu vypadá úžasně, ale já se ho prostě bez krytu bojím nosit, protože je to sklo. Ten telefon je 64 GB verze, nemám tu nejdražší, je to iPhone 8 Plus 64 GB Space Gray varianta. Jinou barvu jsem nechtěl, ta černá se mi prostě líbí u toho Apple nejvíc. Teď v podobné stejné barvě udělali iMac Pro, který je kámo úžasný, ale stojí 159 000. A mě strašně chybí iMac, co jsem měl. To byl strašně skvělý komp. Už bych nechtěl tu 21 palcovou verzi, chtěl bych aspoň tu 27 palcovou a ta stojí 55 tisíc. Takže ne. Děkuju, takovýhle peníze nemám. To si kopat nebudu, ale byl bych z toho vystříkaný prase, kdybych měl iMac, protože na tom se krásně pracoval, měl skvělou stop v obavení. Mavíme se dneska tady o iPhoneu. Takže mám variantu 8 plus 64 GB. Já jsem Prakticky nikdy jsem neměl takhle velký telefon, 64 GB, mně stačí 16. Já telefon prostě nějak úplně nezaplním věcma, takže mě by úplně bohatě stačilo, kdyby prodávali i 16 GB verzi, ale neprodávají nejnižší je 64 GB, já tam mám volných asi 49 GB, prostě mám tam volných strašných giga, protože to nezaplním prostě celý. Je to moc velký, já to nezaplním, ale tak extra místo se hodí, prostě to potřebuješ. Výkonově, myslím, že se, co jsem koukal na Geekbench testy, sám jsem si to tady nedělal, ale co jsem koukal na net, tak má to ten nový Bionic procesor, Bionic chip od Apple, který v sobě má, myslím, grafiku a procesor, grafický chip a procesor. A ten procesor je stejně výkonný jako je i5. -ka. Myslím v Macbookích z roku 2012 nebo 2013. V tomhle je výkonnější procák, než třeba 50% z vás má komp, tak prostě tohle je výkonnější než váš komp z procesorového hlediska. Grafika tam samozřejmě asi slabší, ale i tak prostě ty hry, co dneska běží na mobily, jsou prostě neskutečný. Co jsem koukal, tak na ty mobily prostě vychází velký hry. Vyšel tam The Witness. Teď je tam nějaká ta kopie PUBG, což je prostě nějaký Nevím, já jsem to nainstaloval, zkoušel jsem to, smazal jsem to, mi to nebavilo. Ale vychází tam prostě skvělý hry na ty mobility, ty mobily už je utahnou a tohle je teď špička ve výkonu v telefonech. Nebo X. -ko. Teď si myslím, myslím, si, že mají úplně stejné komp komponenty X -ko a 8. Takže jako výkonově je skvělý. Jediný, co tam občas jsou problémy, tak je iOS, protože od iOS 9 je prostě mega zabagovaný. Teď je tam iOS 11.2, tam mám. Myslím, že vyšla 11.2.2 nebo je taky. Jo. Ta stahlí nemám, já mám stahlou tu starší, protože čekám ještě nadějně, že by třeba vyšel jailbreak, což asi nevíde. Ale jako čekám, kdyby nadějně třeba někdy vyšel, tak chci jailbreak. Jako jsou tam občas takový bugy. Co jsem jako zjišťoval od lidí, co mají phone, tak to má docela dost, docela dost lidí, že třeba když je ten lock screen, což je prostě, já si smažu upozornění, jak to vidíte, což je prostě tohle s těma hodinama, tak občas ty hodiny zmizí, není tam žádný info, ani ten text, press home to unlock nebo něco, prostě tam je jenom obrázek, prázdno a jediný, co to vyřeší, je restart telefonu. To je jediná věc, na kterou jsem teď narazil, ale už třeba poslední dva týdny se mi ta věc nestala ani jednou. Nevím proč, neupdateoval jsem, nevím proč se to prostě neděje teď najednou. Nechápu, jestli to bylo tím, co se teď řešilo, že v nějaký to úterý v jednu ráno nebo někde se prostě zaseknou ty telefony kvůli nějaký, nějaký chybě v systému, nebo co se nějaký čet. Nevím, co to bylo, ale bylo to velmi zajímavý. Mně se to nestalo, protože jsem měl asi novější verzi nebo něco, nic se mi s tím mobilem nestalo, podle mě mělo, ale nestalo, takže skvělý. Další věc, co je tady skvělá na tom telefonu je foťák, prostě velmi skvělý foťák, není to ta největší špička, největší špička teď, co má foťáky, myslím Google Pixel 2, to je nejlepší foťák mezi telefonama, ale tenhle je jenom o jeden bod níž, myslím, nebo o pár bodů. Není to žádný velký rozdíl. Jaká věc je skvělá na tom, tele, na tom foťáku je portrétový mód. Já vás teď vyblejsknu s portrétovým módem a pak vám to ukážu, jak to bude vypadat. Protože, jestli nevíte, co dělá portrétový mód, tak portrétový mód vlastně vyfotí jenom na co míříš a zbytek rozmaže. Takže to vypadá asi nějak takhle. Nevím, jestli to je úplně vidět, ale vy vidíte ten obrázek teď konc. Prostě zavostří to. Jenom to, na co ostřím, a ten zby, zbytek to rozvostří. Musím říct, že to funguje docela dobře. Pak si tady můžu samozřejmě měnit i. Tady můžete vidět tu fotku, jaký ji upravuju, a můžete vidět, že si můžu změnit i různé světla, můžete vidět, že to nevořezává prostě nejlíp. Samozřejmě musíte fotit lidi, protože jinak to prostě moc nefunguje. No, tady mám třeba, co jsem fotil kamarádku v Praze naposled na ten portrétový mod. Tohle je celý focený jenom skrz ten portrétový mod, a můžete vidět, že si můžu upravovat i osvětlení jakoby toho sub subjektu a když to chci oříznout, tak jako na těch lidech to vypadá líp, ale furt to není to skvělý, furt to nefunguje tak dobře, jak by mělo, ale tyhle ty tři první světla prostě fungují úplně skvěle a ta fotka prostě vypadá geniálně, protože to krásně rozmazává to pozadí a mě prostě mega baví si s tímhle foťákem hrát a prostě něco fotit. Třeba jsem tady sebe fotil na hajzlu, což je skvělý. Nebo tady jsem si pomocí toho třeba vyfotil selfiečko a taky si můžu upravit to osvětlení, jo? Můžu se i voříznout, ale myslím, že tady jsou problém ty sluchátka. Tady to nevypadá úplně tak špatně, tady se to dá docela použít. Ale jako záleží taky na prostě různých když já dám dan, teď to uloží a budu mít krásně. Nebudu mít černobílou fotku, čekal jsem, že to aplikuje ten efekt, co jsem tam dal. Ten portrétový mod funguje dobře v nějakých situacích. Když má člověk krátký vlasy, funguje krásně. Když má člověk v dlouhý vlasy, ale má je u sebe, že nejsou hodně rozcuchaný, funguje to krásně jak jsou vlasy, kudrnatý nebo něco už to jsou docela problémy, už tam je vidět ten vořez, už to není takový krásný, jako to může být. Ale myslím, že to je furt v betě, nejsem si jistý, jestli už to ne, nevylezlo v bety, z bety, ale v té době, co jsem já fotil tyhle ty věci, tak to ještě v betě bylo. Takže nevím, jestli to je teď venku z bety, ale co jsem vyfotil ten fotáček, tak to vypadalo docela v cajku. Nebylo to tak hrozný, jenom ty vořezy pak byly jaký nic moc, ale tady na mě svítí hrozně světel, takže to bylo taky kvůli tomu. Ale jinak teda ten, ten foťák je skvělej. video to natáčí krásný, 4K 60 fps, skvělá věc. Full HD 240 FPS, jak mám pocit. A ten foťák je fakt jako super věc. Na co jsem si hodně musel zvykat, na to jsem si prostě zvykal fakt třeba měsíc. Je home button. Teď to mám zase oprasený, ale ten home button není na zmačknutí. Je to prostě dotyková plocha, která nejde zmačknout ničím jiným než prstem. Prostě poslouchejte, když to chci zmačknout e, nechtem. Prostě to nejde zmačknout. A když to chci zmačknout prstem, nevím, jestli to je slyšet, ale prostě prstem to jde zmačknout. Je to takový ten haptický feedback, který se nachází i na MacBookcích na tom touchpadu. Takže jestli jste někdy v ruce drželi MacBook a zkoušeli jste ten touchpad, když ten MacBook je vyplay, jako byste se dotýkali prostě skla, ničeho, prostě nefunguje nic, ale jakmile se ten MacBook zapne, tak cítíte, že mačkáte. Ale doopravdy nemačkáte, je to prostě jenom haptický feedback, je to vibrace. To stejný je tady. Takže na nic jiného než na prst to nereaguje, prostě musí to být asi lidská kůže, možná penis nebo vole kočičí tlapka by taky možná fungovala, ale na to jsem se jako hodně musel zvyknout, zvyknout že se ten huba ten nemačká. Nevím, jestli to bylo u sedmičky, ale tady to takhle je a je to nezvyk. Je to fakt nezvyk. Další věc, na co nejsem zvyklý, nemá to jack, musím používat tuhle redukci, což už dneska ale dělá každý. Prostě zasuneš redukci do jacku, čus a máš tady takovýhle výrůstek. A tam už můžeš připojit sluchátka. Takže za mě, jestli přemýšlíte iPhone 8 Plus, jestli si ho chcete pořídit a teď jenom koukáte na videa, protože já to dělám taky, když si koupím nějakou věc, tak čeku celou noc YouTube a koukám jenom na unboxingy, recenze a takové věci. Takže jestli koukáte na tohle video jenom kvůli tomu, že si ho chcete pořídit, jděte do toho je to skvělá koupě. Další věc, s kterou jsem si udělal radost, stejný den, co mi přišel iPhone 8 Plus, jsou sluchátka Apple AirPods. Jsou to bezdrátový sluchátka od Apple, který vypadají takhle. Takhle máte dvě sluchátka prostě. Jo? Takže to vypadá, když si je nasadíte, asi nějak takhle. Docela futuristický, co? Ale... Kámo, hraju skvěle. Rozmyslel jsem si, že o těchto sluchátkách řeknu, že tohle je moje nejlepší koupě za rok 2017. Jsou celkem drahý, pokud jako nevíte nějak, tak vám to světlím. Tahle celá krabička, bez těch sluchátek je vlastně taková powerbanka na ty sluchátka. Kdyk to, kdykoliv, můžete vidět, že to svítí zeleně, nevím, jestli to vidět, ale kdykoliv tu sluchátko zasunete, tak se začne nabíjet a je to na magnet, takže nevypadnou. Skvělá věc. A jedno to sluchátko vydrží pět hodin, takže když v, samozřejmě je využíváte v obě, takže vydrží pět hodin na jedno nabití v uchu hrát a ta krabička vydrží nabitá 24 hodin. Takže vám nabije ty sluchátka třeba pětkrát, dá se říct, asi pětkrát, čtyřikrát vám ty sluchátka nabije. A potom samozřejmě tu krabičku nabijete skrz Lightning Cable. Ty sluchátka se nabíjejí hrozně rychle. Myslím, že za pět minut se nabije asi 60 nebo 70 těch sluchátek, což se nabíjí fakt strašně rychle. Takže jestli jedete delší cestu než pět hodin, což jako asi ne ale jako občas, jo, když přestupuje taky levici, tak asi jo. Tak ty sluchátka třeba půjdete jenom na hajzl, dáte je na chvilku do krabičky, vyjdete z hajzlu, máte 50% baterky nabito. Takže tyhle sluchátka jsou fakt jako geniální. Další věc, co na nich je skvělá, když je máš v obě v uchu a posloucháš písničky, děláš si prostě tuc, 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 tuc a najednou někdo k tobě přijde, vyndáš sluchátko, hudba se automaticky pauzne a ty můžeš mluvit. Třeba já tohle využívám pořád. Kdykoliv jezdím s vlakem, přijde ke mně průvočí, já mám celou dobu sluchátka, přijde ke mně průvočí, vydám si jedno sluchátko, hudba se pauzne, koupím si lístek nebo nechám si zkontrolovat lístek, dám si zpátky sluchátko, hudba hraje dál. Naprosto skvělá věc tyhle sluchátka. Samozřejmě neřešíš kabely, teď jsem tady řešil tenhle mikrák s tím mega dlouhým kabelem. Zamotaný, vytočený jsem z toho byl, u toho prostě neřešíš kabely. Prostě tohle si dáš do kapsy, otevřeš, dáš do uší, jedeš bomby. Jo? Neřešíš kabely. Prostě bezdrátový sluchátka budoucnost, kámo. A co je skvělá věc, jak rychle se to připoje k telefonu. Čekuj. Jsou tam, odpojený, připojený, odpojený, připojený, odpojený, připojený. Ale jestli koukáte pouze na koupy těchhle sluchátek a nemáte iPhone, nezoufejte. Tyhle sluchátka jdou připojit i k jiným zařízením, například ke Switchi jdou připojit. Switch podporuje Bluetooth sluchátka jdou připojit ke kompu, jdou připojit k jinému Android telefonu, pokud má Bluetooth, což dneska má každý telefon. Ale nebudete mít takovou tu krásnou, nebudete mít to krásné připojení tím, že jenom odevřete sluchátka prostě budete to muset připojit přes tohle tlačítko vzadu, chvilku podržíte, ty sluchátka se ukážou v Bluetooth devices a na mé se k ním připojíte skrz to. Myslím si, že první párování s iPhonem, teď jsem si jistý, jestli vyžaduje zmačnutý ty tlačítka, nebo jenom, že ty sluchátka dáš fakt blízko k tomu telefonu. Myslím si, že stačí, že je dáš blízko, ale k jiným uh, telefonům, zařízením musíš držet tlačítko, oni se ukážou na mé v Bluetoothku a ty se připojíš. Uh, ty sluchátka obsahují i Siri, nebo jsou napojení na Siri, takže ty, když máš fuchu, tak nevím, jestli na levý nebo na pravý, dvakrát tukneš nebo se dotkneš jenom a ono to spustí Siri, ty s ním můžeš mluvit. Já jsem to nikdy nevyužil. Nikdy jsem tu Siri nevyužil. Jako využívám ji občas, když se nudím na hajzlu, ale jako by takhle na těch sluchátkách jsem ji nikdy nevyužil. A z těch sluchátek se samozřejmě dá i volat. A zní dobře. Volal jsem. Zkoušel jsem to, když jsem byl v Plzni, kolem mě jezdilo mega aut, tramvaje, všechno. Volal jsem s mámou, říkal, že mě slyší naprosto v pohodě. Jo, ty sluchátka mají ze zdola mikrofon, jak jsou takhle, tak takhle ze zdola mají ten mikrofon a snímá ti, co mluvíš. Nevím, jak je to udělaný. Magie, kámo, prostě. Prostě je slyšet, jak mluvíš. Koukal jsem, že i nějaký způsob, že ty sluchátka můžeš využívat na nahrávání videa. Myslím, nějaká aplikace, že to podporuje. Ale ten zvuk jako na video není vhodný. Na telefonování je v pohodě, ale na video ten zvuk není vhodný. Takže nekupujte si ty sluchátka, jestli je chcete použít jako mikrofon. Ne, to fakt ne. Na hudbu. Zvuk skvělej. Ty sluchátka hrajou fakt famózně. Jako byl jsem velmi překvapený. Hodně lidí říkalo, že hrajou stejně jako ty sluchátka, co jsou balený k iPhoneu. To vůbec není pravda. Hrajou mnohem líp tyhle ty sluchátka. Hrajou mnohem líp než klasický Airpody. Cože? Hrajou, klasi hrajou, mnohem líp než klasický Airpody, které jsou normálně balený k telefonům. Tyhle ty fakt hrajou líp, ale samozřejmě Musíte si připlatit 4990 korun. Teď si říkáte, co to si děláš, prděl takhle, drahý svině? Apple zase snížil cenu. Když se podíváš na ostatní značkový Bluetooth sluchátka, ta cena je stejná. Ty sluchátka prostě stojí, ty Bluetooth dobrý sluchátka stojí v téhle cenové kategorii. Viděl jsem i za 7, za 8, viděl jsem třeba za 3, za 4, ale prostě ty kvalitní sluchátka jsou od těch pěti. Kolem těch pěti tisíce, že než dobrý Bluetooth sluchátka, který hraje skvěle a tyhle ty fakt hrajou skvěle a jestli máš iPhone, tak tohle je docela jako povinnost. Koukal jsem, když se mi dával na Insta, že hodně z vás je mělo, myslím, že jsem hodně, viděl jsem čtyři lidi, co je měli na, na, Instagramu a říkali, jak jsou taky s nima spokojený, takže ano, lidi jsou s ním spokojený, já jsem s nima fakt spokojený a beru je jako nejlepší koupy 2017. Prostě fakt až takhle dobrý jsou a dostaneš tím Lightning Cable. Pokud si neměl nikdy iPhone, tak Lightning Cable jsou nejhorší věci, co vytváří Apple. Ty se rozbijou během týdne, kámo. Takže k těm sluchátkám je kabel zadarmo, kámo. Nebo no zadarmo v ceně, samozřejmě. Už mi i spadly na zem, vydrží docela dost ty sluchátka. Celá ta krabička mi spadla, je tady jenom takhle odřená trošičku. I to sluchátko, myslím, že mi vypadlo jednou na zem, nic tomu není, jsou prostě fakt lehoučký, takže když spadnou, nemělo by se mi jim nic stát. Koukal jsem na nějaký testy, že byly ve vodě třeba chvilku, nic se s nimi nestalo, hráli v pohodě. Takže záleží asi na kusu je možný, že někomu spadnou do vody a fakt nebudou fungovat, ale zase někomu můžou spadnout do vody a budou fungovat naprosto v pohodě. Prostě záleží, nevím na čem, ale na něčem prostě záleží. Tyhle ty dvě věci, pokud plánujete si koupit třeba ještě i spolu, tak jako doporučuju, je to super koupě, co jsem udělal a jsem s tím fakt hodně jako spokojený. Vůbec si na nic nestěžuju, prostě jsem spoko s tímhle. Už jsem to video měl natočit před třema měsícema, nevadí. Na to, co jsem až dneska. Snad to je irrelevantní, snad se na to ještě někdo podívá. Já se sama loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo. Omluvte, když tak kvalitu zvuku, jestli zní nějak blbě, ale já se s tímhle ještě mikrofonem učím, takže tohle video nebude ani nějaký jakoby větší video, je to moje prostě kecáníčko, kde chci otestovat tenhle ten mikrák, protože ho chci k fotáku používat častěji. Je to skvělá věc, nemusím nikde být nalepený, prostě můžu se hýbat jak pán a v slyšet prostě mega skvěle, což je prostě skvělá věc. Takže cením tohle. A bylo to docela levné to ve slevě si z dvou tisíc na 1200, což je prostě skvělý. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, nesmíte dát like, odběr, sdílet toto video, uvidíme se u dalšího videa. Čus!